Ahoj lesní kamarádi, mě říkají Helča. Dneska bych vám přečetla pohádku o šipkové růžence. Před dávnými a dávnými časy byl jeden král a královna. Žili spolu spokojeně, jen jedna věc je trápila. Stále se nemohli dočkat dětí. Kéž by se nám narodilo děťátko, přáli si toužebně. Jednou se královna koupala a v tom před ní z vody vylezla žába. Nebuď smutná, královno, promluvila lidským hlasem. Dočkáš se, kvak, do roka se ti narodí dceruška. Jak se objevila, tak zmizela. Královna nevěděla, jestli může žábě věřit, ale její předpověď se opravdu vyplnila. Královně se do roka narodilo děvčátko. Bylo líbezné jako poupátko a tak mu dali jméno Růženka. Král byl radostí bez sebe a hned nechal vystrojit bohaté křtiny. Pozval všechny příbuzné, přátele a sousedy. Nezapomněl ani na mocné kouzelnice, sudičky, které uměly předpovídat osud. Bylo jich 13. Na zámku ale měli jen 12 zlatých talířů a tak král jednu nepozval. Netušil chudák, že udělal velikou chybu, které bude později litovat. Byly to krásné a slavné křtiny. Nikdo žádné podobné nepamatoval. Stoly se prohýbaly pod mísami vybraných pochoutek, víno teklo proudem, hrála hudba a všichni se radovali. Po hostině přistoupily sudičky ke kolébce a jedna po druhé promlouvali k děťátku. Dali mu do vínka krásu, štěstí, lásku, zdraví, bohatství a všechno možné, co si jen člověk může přát. Než přišla na řadu poslední kouzelnice, rozletěly se dveře a do komnaty vrazila ta 13. nepozvaná sudička. Zle se mračila, na nikoho ani nepohlédla, naklonila se nad kolébku a pronesla do ticha ledovým hlasem. Užívej si života, princezničko, moc času ti nezbývá. Až ti bude 15 let, píchneš se o vřeteno a zemřeš. To je moje sudba. Než se kdo vzpamatoval, zmizela jako pára nad hrncem. Naštěstí tu byla ještě jedna poslední kouzelnice. Ta, která dosud nepromluvila. Pomalu přistoupila k děťátku a řekla. Nemohu od tebe, princezno, odvrátit zlou sudbu, ale přece ti dám naději. Nezemřeš, Růženko, jen usneš hlubokým spánkem na 100 let. Potom se dočkáš sladkého probuzení. Bylo po radosti. Hosté se začali pomalu vytrácet, nechtěli být zarmouceným rodičům na obtíž. Král svou choť všemožně utěšoval, ale sám svým slovům příliš nevěřil. Malá princezna rostla jako z vody a byla den ode dne krásnější. Všichni ji milovali pro její milou povahu. Radovala se z každé hezké chvilky. O zlé sudbě neměla ani zdání. Král se snažil nešťastný osud od princezny odvrátit. Hned po křtinách dal v celém království zničit všechna vřetena a Růženku hlídal jako oko v hlavě. V den 15. narozenin padl na princeznu podivný smutek. Zatoužila být chvilku sama a tak nepozorovaně vběhla do zahrady. Procházela se, až došla ke staré věži. Vystoupala po točitých schodech až k malým dvířkům.
Vešla do světničky vysoko ve věži a tam spatřila stařenu, která seděla u kolovratu a předla len. Dobrý den, babičko, pozdravila princezna. Co pak to děláš? Předu len, řekla stařena. A co je tohle? Zeptala se Růženka a sáhla rukou po vřetánku. Odpovědi se už ale nedočkala. Zlá sudba se naplnila. Princezna se píchla do prstu a usnula. S princeznou usnul celý zámek. Král s královnou, sloužící i koně ve stáji a psi na dvoře. V kuchyni usnul kuchař, který chtěl zrovna potrestat nešikovného kuchtíka. Usnuli dokonce i mouchy na stěně, holuby na střeše, dokonce i oheň na ohništi přestal praskat. Utišil se i vánek ve větvích stromů. Všude se rozhostilo hluboké ticho. Potom celý zámek začal zarůstat šípkovými keři. Brzy se ukryl v nepropustném houští. Nakonec nebylo vidět ani korouhvičku na střeše. Lidé na šípkovou Růženku, jak princezně začali říkat, nezapomněli. Vyprávěli si o krásné dívce, která spí hlubokým spánkem ve vysoké zámecké věži a čeká na svého zachránce. Mnoho mládenců se pokoušelo proniknout trnitou hradbou šípkových růží, ale nadarmo. Nadarmo se namáhali, nikdo se ke spící princezně nedostal. Léta plynula a lidé pomalu přestávali věřit vyprávění o šípkové Růžence. Až jednou v království se objevil cizí princ. Uslyšel od jednoho stařečka prastarý příběh o zakleté princezně a umínil si, že zámek najde a Růženku vysvobodí. Princ dlouho neotálel a vyrazil. Mnoho dní jezdil se svým koněm křížem krážem hlubokými lesy a hledal zámek zarostlý šípkovými keři. Nakonec však přece jen dorazil k cíli. Růžová houština se před princem jako zázrakem rozestoupila. Princ prošel bránou a zahlédl spící stráž. Ve stájích spali koně i podkoní. V kuchyni spal kuchař i kuchtík, který se snažil uhnout před pohlavkem. Spal i král s královnou. Spal celý zámek. Princ prošel všemi komnatami. Nakonec se dostal do zámecké zahrady, kde objevil starou věž. Vystoupal po točitých schodech nahoru, tak jako Růženka před 100 lety. Otevřel dvířka a vstoupil do malé světničky. Konečně našel šípkovou Růženku. Nemohl se na ní vynadívat, jak byla krásná. Čas jí nijak neublížil. Spala hlubokým spánkem a ze spaní se usmívala. Princ se k dívce naklonil a z lehoulinka ji políbil. Růženka otevřela oči a s údivem pohlédla na svého zachránce. S princeznou se probudil celý zámek. To bylo najednou křiku a rámusu. Psi štěkali, koně řechtali. Kuchtí v kuchyni vykřikl bolestí, kuchař mu pohlavek neodpustil ani po 100 letech. Radost a veselí nebrali konce. Král s královnou děkovali princi a princ nespustil oči z krásné princezny. Netrvalo dlouho a na zámku strojili svatbu. Pozvali i 12 sudiček, které stály kdysi u kolébky malé Růženky. Na tu 13. si nikdo ani nevzpomněl. Kdo ví, kde je její konec? Už se v království nikdy neukázala. Tak se mějte krásně, všichni lesní kamarádi. Už se na vás zase těším příště. Ahoj!